Vážení posluchači, právě posloucháte Český rozhlas Dvojka na středních vlnách. Vysílání na této frekvenci za 5 dnů končí. Nečekejte a informujte se ihned, jak můžete naladit Dvojku od nového roku. Všechny informace najdete na www.vypinaniam.cz. Pokud potřebujete pomoc, volejte právě teď bezplatné číslo 800 200 121. Vážení posluchači, v této chvíli posloucháte stanici Český rozhlas Dvojka na středních vlnách. Toto vysílání za 5 dní končí. Abyste mohli poslouchat Dvojku i nadále, máte několik možností. Můžete si nás zkusit naladit na vašem rádiu na velmi krátkých vlnách neboli FM. Pokud na vašem rádiu Dvojku nelze naladit, můžete nás poslouchat ve vaší televizi. Dvojku můžete také poslouchat přes internet na webu www.rozhlas.cz, případně v mobilu v aplikaci Můj rozhlas. Pokud vám žádná z těchto možností nevyhovuje, pořiďte si digitální rádio DAB, které nabízí mnoho výhod. S přeladěním Dvojky vám rádi pomůžeme. Volejte právě teď bezplatné číslo 800 200 121. A nezapomeňte, zbývá posledních 5 dnů. Rádi bychom, abyste i nadále stávali s vysíláním ranní Dvojky. Které nám je na Dvojce. Vladimír Putin na tiskové